Příště, až budu mluvit s někým z call centra v Indii, pokusím se použít americký přízvuk. Proč? Protože když mluvím normálně, mám pocit, že si z nich střílím. To je hloupost. Navíc tvůj americký přízvuk je příšerný. Kámo, můj přízvuk je super. Ahoj, mý sněhobílí američtí přátelé, hodíme na grill flak masa, ať jsme všichni pěkně tlustí. Hele, jak mluvíš? Myslím, že mám americký přízvuk, ale ve skutečnosti to zní, jako bych měl v puse obří horký brambor. Sheldne, opravdu tak mluvím? Řekni mu, prosím, že tak mluví. Sheldne. Dobrý bože, co jsem to udělal? Dobrý bože, co jsem to udělal? Příšerný. Tak jo, frajere, ukaž indický přízvuk. Nemůžu sedět na tom slonu, mám totiž zadek v jednom ohni z toho curry. To bylo docela dobrý.